To už je ráno? Aha, tak já půjdu k tomu moři a nechám tady malý vzkaz. Tak a ještě se nachystám nějaký oblečko. Oblečko se nachystám. Třeba tohle. To si dám sem. A jdu. Tak na. Později. Kde je šiklo? A šla jenom k moři. A co tady děláte? Dobrý den. Dobrý den, přišla tam tady uklidit. A můžete mi oblízce taky. Tak tady ty šedičky. Jo. Obrazu tu první. Tak. Mašlička a asi půjdu ještě na svým mobilu hrát. Nebo na telce se půjdu hrát. Vyrala jsem, tohle mě hlavně baví. Tak asi jdu za seglou, vy to tady ukliďte, já sám. Segla. Ahoj, ty můj malý prcku. Později. Nejdeme teďka si nějak pohled dovnitř. Jo, už mě tu celkem to zalazím. Tyhle, že ty máš na slavnosti. Ty máš taky svý šaty na slavnosti. Je, oklízečka tady pořád je. Tak já to tu vymopuju. I koupelnu. Bívák. Tohle, pak je mokrá podlaha, jo? Ještě tohle vymopuju. Nazdar, já už mizím. Tak, musím na záchod Segla. Jasně. Tak. A co teďka asi budeme dělat? Můžeme třeba se jít koukat na telku. Jo. A na co? Na péči oklešky. Ne, jde. Problém se dovypla. Tak. Mě ta telka nebaví, tak tím mluvit za ní. Už je noc? Pojďme už spát. Já si jenom vyčistím zuby. Jo. No, dnes si ještě jdu. Já už mám vyčistění. Jenom se opláchnu pusu. Já ještě se musím umít malování. Vypnu telku. Co si zítra oblečeš? Nevím, černý šaty. Dobře, takže černý šaty a já si zítra obleču asi tohle. Ještě členku. Tohle schovám do skříně. Dám si to třeba na gaučík. Konečně malá má narozky. Rychle se obleču.
Tak nesmím to propásnout. Tak koupím nějaký balonek. Tak třeba tenhle. Ne. Hello Kitty. Tenhle balónek. Tenhle balónek. Bude všude balónky, protože sekra moje má dneska nedosky. Musím upéct tort. Má ráda čokoládový, tak ti udělám čokoládový tort. Tohle Nutella. Tak nachystám ho třeba na nějaký stolek, sem rychle objednám. Tak. Sekra. Co je? Aha, mám nalotky. Rychle se obleču. Pojď, máš dortičku. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, hodně štěstí. Hodně štěstí, zdraví. Děkuju. Tak si sněsme tort. A teďka ti dáme hobla, protože máš 7 roků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A teďka zkus ty balonky. Takhle fungují. A o jeden balonek musím dát míň, protože jinak by to nesedělo. Neodleď nám tu. Tak. A tohle by bylo pro dnešní video všechno, tak ahoj!